Hezký dobrý den, vítám vás při sledování České tajenky. Tohle je televize Barrandov, tohle jsou mý dva soutěžící, já jsem tady na svém místě, vy jste u svých televizních obrazovek, to si myslím, že je ideální konstelace pro to, abychom se pustili do soutěžení. A měli bychom představit naše dnešní hlavní aktéry. Tedy, vítám Janu, dobrý den. Dobrý den. Vy jste minule excelovala doslova a do písmene, nejenom v průběhu celé soutěže, ale také ve směnárně. Vyhrála jste dost peněz, kolik to říkat nebude, protože to by se mi zamotala hlava, ale přece jenom pojďte se připomenout televizním divákům. Jste Jana, jste studentka. Jsem z Prahy. Ráda hraju volejbal, jezdím na kole, na inlinech. Kultura, jednoznačně přírody. Sportovní typ. Co zázemí vztahové? Mám partnera. Jste spokojená? Ano. Šťastná? Děti do budoucnosti? Do budoucnosti. Jednou to přijde, no až to přijde, bude to skvělé, pak bude mateřská dovolená, která vlastně není vůbec žádná dovolená a tak dál. Ještě jednou dobrý den, vítejte. Rád bych přivítal novou tvář v České tajence, pan Zdeněk. Zdeňku, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijel? Z Prahy. Tak vás tady vítám, cesta nebyla dlouhá, takže pražský souboj, která Praha? Michle. 4. Takže 4, vy jste? Praha 9, Černý Takže most. 9 vůči 4, tak uvidíme, kdo bude lepší. Co práce, co koníčky, Zdeňku? Práce. Pracuji jako kurýr. A mezi mé koničky patří sport, hlavně fotbal. A jste taky fotbalista? Zlehka kopu, no. A kterému týmu fandíte? Bohemians. Bohemce. Vy jste bohemák, já fandím tomu týmu, který sídlí na Letné. Respektuji to. Já respektuji se vaši bohemku a moc přeju a fandím úspěchy, aby to všechno fungovalo. Českou tajenku znáte? Českou tajenku znám. Kdo vás přihlásil? Má přítelkyně. A jste jí za to vděčen, když stojíte na tomto místě v září reflektorů? Jsem. Tak já doufám, že si to dneska užijete. No a mám pro vás ještě jednu specialitu, protože ten dnešní díl je atypický. Máme zde i třetího soutěžícího. Je chlupatý, jmenuje se Béďa a je to Méďa. A sedí tamhle. Ne, dělám si legraci. Je to Méďa, ale je to cena pro někoho z našich dvou soutěžících, který zvítězí v soutěžním kole a bude mít to štěstí, že se trefí do toho pole, kde bude právě ukryt náš Méďa Béďa. Pojďme do soutěžení. Arabský kůň, to je zadání prvního soutěžního kola, startovat bude Jana po mé pravici. Nejcennější plemeno arabského koně je nepochybně mnohem starší, než se uvádí v Koránu, ale připomeňme si onu mýtickou a bájnou legendu. Jani, začínáte. T jako Tomáš. V jako Václav. S jako Simona. R jako Radek. A jako Alena. B jako Barbora. K jako Karel. E jako Emil. I jako Ivana. Y. Č jako Čeněk. Zdeňku, můžete vy. A takhle Jana soupeří vždycky. Docela nastavila laťku. Dobře. Půjďte se do toho, ať vám štěstí přeje. Děkuji. N jako Naďa. M jako Matka. V jako Václav. L jako Lída. I vy můžete za mohlásky. Dobrý start. I. Něké. Už tam máme. Škoda. Jana. P jako Pavel. O jako Otakar. J jako Jana. H jako Hana. D jako David. Ch jako Chrudim. Dobře, je to správně. Čekal jsem, že se ozvete, Zdeňku, řeknete, chci hádat. Ano. Vy jste se neozval, vy jste jako gentleman nechal Janu pěkně dojít až ke konci této tajenky. Nejcennější plemeno arabského koně je nepochybně mnohem starší, než se uvádí v Koránu. Ale připomeňme si onu legendu. Jana společně se Zdeňkem vyluštili a ta tajenka zní takto. Arabský plnokrevník je potomkem 5 Mohamedových klisen. Můžeme pokračovat dál, opět arabský kůň. Začínat bude Zdeněk. A jak vlastně podle této legendy kůň přišel na svět? Můžete. O Ondřej. E Eva. A Adam. L Lída. N Norbert. M Matka. Zrovna ne. Jana. K jako Karel. P jako Pavel. Taky ne, Zdeněk. S Sára. D. David. U. Uršula. Žet Žaneta.
I Ivan. Jak? B Václav. Ano. J Jirka. Ač tak hádat? Já na to rozhodila. Chtěl jsem říct, aby Zdeněk řekl další písmeno. Vy jste mi do toho krásně skočila. Děkuji pěkně. Dramaturgicky naprosto skvěle vymyšleno, ale je to krásná náhoda. Jana chce hádat. Zdeňku, vy jste na to. Hádat. Necháte, Janu. Dobře. Jak vlastně podle této legendy kůň přišel na svět? A je. Vidím grimasu ve vašem obličeji. Snad se nebudu lekat i nadále. Pokračujte. A Bůh vzal do dlaně jižní vítr, foukl do něj a stvořil koně. Dobře to je, dobře. Já jsem zahlédl váš obličej, jak jste trošku malinko změnila tu grimasu, neusmívala jste se, říkám si, a je, něco nehraje. A ono to hrálo a dobře a hezky do rytmu a podle správné melodie. Jedeme dál. Co jim, těmhle skvělým arabským koním, dal Bůh do vínku? Jano. A jako Adam. E jako Eva. O jako Otakar. T jako Tomáš, L jako Lukáš, R jako Robert. Zdeněk. S Sára. Také ne. V jako Václav. P jako Pavel. Zdeněk. A 50 vteřin dokonce. N jako Norbert. Rychlé to střídání probíhá. J jako Jana. B jako Barbora. Nebo Brambora. Z jako Zuzana. K jako Karel. R jako Řehoř. I jako Iveta. D jako David. U jako Uršula. Tetelím se a čekám. Další písmeno. Jana se usmívá, Zdeněk přemýšlí. Jsme v patové situaci. Ale patem to nesmí skončit. Já chci mat od někoho z vás. Ale bohužel, asi se ho nedočkám. Body jste sbírali hezky, ale pozor. Co jim těmhle skvělým arabským koním dal Bůh do vínku? Teď už mimo soutěž budete létat bez křídel a bojovat bez... Meče. Meče! To, kdybyste řekla, máte body a docela dost bodů navíc. I když, jak tak koukám, vy jste jich, Jano, nahrála poměrně dost za to první soutěžní kolo. Zdeňku, vás blahořečím, bylo to dobré, bylo to příjemné na to, že jste, dá se říci doslova před pár minutami, přijel do studia. Super výkon, 2250 bodů, Jana, 6150. No a teď se, Zdeňku, dívejte, učte se to, třeba právě vám budu ceny nabízet v dalším soutěžním kole. Tady jsou... A budu je teď především nabízet Janě. Tak jdeme do toho. Nabízím pobyt pro dva s wellness na jednu noc. Hotel Podlesí a pohádková vesnička se nachází v ekologicky nejčistší oblasti České republiky, v samém srdci Českomoravské mé rodné Vrchoviny. Mimo hotel se můžete ubytovat i v unikátní pohádkové vesničce, kde se vám i vašim dětem bude určitě moc líbit. Cenu věnoval výhrostroj.cz. Dále nabízíme tuto cenu Média Béďa. Je to plyšový medvěd téměř v životní velikosti. Věnoval internetový obchod mamitati.cz, který se zabývá prodejem zboží pro miminka a maminky. Specializuje se především na výbavičky do postýlek, kojenecké oblečení, dětské potřeby, hračky, autosedačky a nábytek. V nabídce najdete i těhotenskou módu a potřeby pro maminky. Cenu věnoval výhrostroj.cz. Dále nabízím dvě sady ložního prádla, měkký dárek, jak my vždycky říkáme. Ložní prádlo věnovalo Daré Náchod, český výrobce ložního prádla a prostěradel s největší barevnou škálou v České republice. Veškerý sortiment je vysoké kvality ze 100% bavlny. Ložní prádlo šijeme na zipové uzávěry s neomezenou garancí. Cenu věnoval výhrostroj.cz. No a pak zde máme tento elektrospotřebič značky Remington. Co pak to je? Poznáte to? Fén. Fouká, je to fén. Výborně. Značka Remington je jeden ze světových lídrů s inovativními elektrickými výrobky v péči o vlasy, tělo a zuby, v zastřihování, holení a depilaci a foukání vlasů. Prezentace je za námi. Teď
se míč dostává na vaše polovinu hřiště a vy musíte trefit bránu. Máme tady celkem 5 variant. 1, 2, 3, 4, 5. Pozor! Co tam je jedenkrát? Nic. Nic. Tedy prázdné pole, tedy žádná výhra, tedy zero, tedy nula. Zvolte prosím výhru. Zkusím čtyřku. Čtyřku? Zdeňku, chápete to? Ona, ta Jana, zrovna trefí nic. A já se tady tak snažím ji ty ceny krásně odprezentovat, aby se těšila, aby se pak radovala z toho, že bude mít doma třeba medvěda anebo fer. A ona si, ta Jana, trefí zrovna nic. Nejste smutná? Nejsem. Já jo. Ale snad to společně nějak zvládneme. Pojďme do dalšího soutěžního kola. To bude s dvojkou na začátku. Tohle je Česká tajenka. Dobrý den. Sledujete stále Českou tajenku, my vstupujeme do druhého soutěžního kola. Zatím se o poznání víc daří Janě, ale myslím si, že Zdeněk, ten si nedá nic líbit. Ten se bude teď snažit. Ostatně teď začínáte právě vy. A to téma bude vyhovovat nám, gentlemanům, galantním mužům, protože zní muži galantně o ženách. Anatol Franc řekl, svět je dílem ženy, je v něm opravdovou panovnicí. Zdeňku, pojďte do toho. Této máš. Jsem začal dobře? To jste začal výborně. Jana? P jako Pavel. R jako Robert. V jako Věra. S jako Simona. M jako Milan. N jako Norbert. A může? Jako Alena. Ano. E jako Emil. D jako David. Je jako Jana. O jako Otakar. I jako Iveta. C jako Cyril. Žet jako Žaneta. Ano. Co zkusíme dál? Svět je dílem ženy. Je v něm opravdovou panovnicí. Anatol Franc se tohle řekl. Jana hádá, prosím, písmeno. Asi střelíme něco? K jako Karel. Dobře, trefa do černého. Tak další střelba, nebo víte? Jestliže Zdeněk ví, mohl by se přihlásit. Svět je dílem ženy, je v něm opravdovou panovnicí. Tak prosím písmeno. Můžu hádat? Dobře, slovo chlapa, můžu hádat. Jano, budete hádat vy, nebo to necháte Zdeňkovi? Nechám. Necháte jedno jediné písmeno. Tak to je, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Svět je dílem ženy, je v něm opravdovou panovnicí. Pokračujte. Zdendo. Nic se v něm neděje, než skrze ní a pro ní. Jo. Ano. Správně. Uznávám. Je to krásně vyrovnané, takhle to má být v rámci druhého soutěžního kola, které probíhá v České tajence. Co pak řekl Maxim Gorký? Jano. A jako Adam. A jako Emil. I jako Iveta. O jako Otakar. T jako Tomáš. V jako Věra. Eš jako Šimon. Ch jako Chrudim. N jako Norbert. S jako Simona. Eš žet jako Žaneta. Tak tedy žet jako Žaneta, dobře. Vy nás zkoušíte tady. M jako Milan. Ne. Zdeňku. J jako Jarmil. K Karel. R Radek. L Lída. Já bych hádala. Jana chce hádat, ona vám to chce oplatit. Teď jednoznačně. Tak Zdeňku, zkusíte to vy, anebo ne? Zkusím to já. Zkusíte to, potřebujete body, je to nutné, abyste bodoval. Co pak řekl galantně Maxim Gorký o ženách? Z lásky k ženě se zrodilo všechno nejkrásnější na světě. A zrodila se také tahle krásná, dobře uhádnutá tajenka. Dobře, výborně. Můžeme pokračovat dál, druhé soutěžní kolo a třetí zadání. Startovat bude Zdeněk. Gerhard Hauptmann, německý spisovatel, řekl, žena je vydařenou, napodobeninou anděla. Můžete. O Otakar, E Emil, A Adam, T Tomáš, K Karel, I Ivan, N Norbert,
L. Lída. Ž. Žaneta. J. Jarmil. V. Václav. Bohužel ne. Jarmil to ukončil. A Václav dorazil. Pokračuje Jana. P jako Pavel. M jako Milan. R jako Řehoř. S jako Simona. D jako David. U jako Uršula. Jak tohle dopadne? B jako Barbora. Mm-hmm. H jako Hinek. Dobře. A co dál? 25 vteřin do konce. H jako Chrudim. Jde o vítězství. Dobře. Y. Tak to všechno vyřešila Jana. 17 vteřin před koncem a přitom celou dobu v té závěrečné části vedl Zdeněk. Nepodařilo se. Jana je opravdu velmi, velmi dobrá. Poprosím ještě o tu poslední tajenku. Žena je vydařenou napodobeninou anděla. Jenže Bůh se přitom dopustil několika milých chyb. To řekl galantně Gerhard Hauptmann, německý spisovatel o ženách. Druhé soutěžní kolo za námi a opět výklad cen na náš pracovní soutěžní stůl České tajenky. Zdeňku, rád bych nabídl vám, získal jste 3850 bodů, ale nestačilo to na vítězství. Kdybych měl hodnotit, jak dlouho jste vedl, tak byste asi vyhrál, ale na to se tady prostě nehraje. Jana zvítězila. 4950 bodů, skvěle, opět jedinečně. Co vám nabízím? Pobyt pro dvě osoby s wellness na jednu noc, hotel Podlesí a pohádková vesnička od společnosti vihrostroj.cz. Dále nabízíme plyšového medvěda, je to náš Méďa Béďa, je to z internetového obchodu mamitati.cz od společnosti vihrostroj.cz. Dále nabízíme dvě sady ložního prádla od firmy Daré Náchod, cenu věnoval vihrostroj.cz. No a pak značka Remington se tady chce prezentovat tímto nádherným fénem. Je to inovativní elektrický výrobek a značka Remington je jeden ze světových lídrů v rámci tohoto technologického segmentu. Kam se posuneme dál? Vy jste si už jednou vytáhla nic, tak teď už víme, že to bude cena. Tak která to bude? To jsem zvědav. Zkusím pětku. Pětku. Vy jste vyhrála medvěda. Nechte nám ho tady prosím ještě chvilku ležet. Doufujeme, že jste tady velkým, opravdu velkým autem nebo dodávkou. Protože ten medvěd, jak tak na vás koukám, bude asi stejně velký, že bude, no, bude to velká cena. Hmm. Dobře, tak ať si užijete ve zdraví, dneska večer určitě máte s kým usínat, protože vždycky, když člověk usíná, musí mít v posteli své nejmilovanější plyšové zvířátko. Gratuluji k výhře a my se dostáváme ke třetímu soutěžnímu kolu. Sledujete Českou tajenku. Sledujete Českou tajenku a vstupujeme do velkého finále, ve kterém se rozhodne, kdože postoupí do směnárny. Jestli to bude Jana, nebo jestli to bude Zdeněk. Zatím se jim daří střídavě oblačno, ale pojďme se na to podívat. Ty body hovoří úplně za vše. Zdeněk získal 6100 bodů a Jana 11100 bodů. Komu připadnou body za to třetí soutěžní kolo? O tom se teď můžeme společně přesvědčit. Hlavní téma české lanovky. Nejstarší lanová dráha u nás byla zprovozněna 31. května v roce 1891 u příležitosti zemské jubilejní výstavy v Praze. Začíná Jana. To je jako Tomáš. B jako Věra. Rovnou můžete samohlásky. A jako Alena. E jako Emil. Y. Něké I. I jako Iveta. Uh-huh. To bohužel není správně. Zdeněk. L jako Lída. K jako Karel. M jako Máma. 300 bodů. Ještě potřebujeme souhlásku. D jako David. Dobře. A máte 500. I samohlásky můžete. O Otakar. H Hinek. R Radek. Bych hádala. Jana chce hádat poměrně brzy, si myslím, ale je to vaše rozhodnutí. Jste dozajista plnoletá, tak se na to můžeme pustit. Zdeňku. Vy musíte rozhodnout, jestli budete hádat vy, budete bojovat o velký příděl bodů, anebo Jana. Nejstarší lanová dráha u nás byla zprovozněna v roce 1891 u příležitosti zemské jubilejní výstavy v Praze.
Kdo bude číst tajenku? Jana. Jana, dobře, Jani, můžete. Dráha kyvadlového systému vedla od Vltavy nahoru na Letnou. Správně, výborně, skvělý, excelentní výkon. Budeme pokračovat dál na téma české lanovky. Tato lanovka byla na vodní pohon. Zdenku. O, Otakar. E jako Eva. N jako Norbert. M máma. Jana. A jako Alena. L jako Lukáš. T jako Tomáš. S jako Simona. D jako David. I jako Iveta. V jako Václav. Y. Můžu hádat? Jistě, že můžete, ale ptáme se Jany. Tak co, necháte to Zdeňkovi, nebo budete hádat vy, Jani? České lanovky. Tato lanovka byla na vodní pohon. Zkusíte to ano nebo ne? Nebudu. Nebudete riskovat. Tak si tu v uvozovkách laskavost oplácíte. Zdeňku, můžete vy. Na Letné se do ní napouštěla voda a dole vypouštěla do Vltavy. Je to bylo jednoduché, je to tak? Ano, ano. Gratuluju. Body získáváte a možná spějete za vítězstvím ve třetím soutěžním kole. Uvidíme, jak to dopadne. Třeba vyhraje Jana, nechme se překvapit. Jenom o 2 měsíce mladší je lanovka Petřín. Jano. A jako Adam. E jako Eva. O jako Otakar. I jako Iveta. T jako Tomáš. R jako Robert. S jako Simona. V jako Václav. N jako Norbert. D jako David. H jako Chrudim. Zdeněk. L jako Lída. K Karel. P Pavel. Y. Já bych hádala. Já nechci hádat. Zdeňku, co vy na to? Vy si nedáte ani pít zadarmo. Napínavý souboj. Nechám hádat. Nejste si jistý? Nejsem. Dobře, dobře. Jano, možná riskujete, ale možná taky ne. Pojďme se na to podívat. Jenom o 2 měsíce mladší je lanovka Petřín. Na vodním principu fungovala až do první světové války. Já nemám, co bych dodal. Je to správně? Ano. Ano, poslední tajenka je vyluštěna. Zbývá nám minuta, teď přesně do konce posledního třetího soutěžního kola. Zdeněk bojoval, Jana bojovala, já jsem to sledoval. Naši diváci se na to dívali a doufám, že se dobře bavili. No a tady jsou výsledky. Třetí soutěžní kolo, Zdeněk 3450 bodů. Krásné druhé místo. A Jana 6850. Když se daří, tak se daří. Moc gratuluji k vítězství ve třetím soutěžním kole a já vám teď budu nabízet Jani tyto ceny. Medvěda už máte doma. Teda symbolicky. Teď ještě pořád ve studiu, ale vy si ho za chvilku odvedete. Odvedete, odnesete, pochopitelně. Nabízím dárkový poukaz, romantický víkend v hotelu Podlesí pro dva. Je to cena, kterou nám věnovala společnost výhrostroj.cz. Dále nabízím tuto ložní soupravu od firmy Daré Náchod. Cenu věnoval výhrostroj.cz. A pak zde mám od společnosti Remington, což je jednička v rámci elektrických inovativních spotřebičů, tak nabízíme tento krásný fen. Zvolte si správné pole, jedničku, dvojku nebo trojku? Dvojku. Dvojku. Ložní prádlo. Prosím, gratuluji, hned 2 balení ložního prádla. No a já bych poprosil Zdeňka, aby byl tak hodný, aby zkusil trefit, kde máme třeba ten pobyt, dejme tomu. Jedničku to nebo bude trojku? Jednička. Říkáte jednička. Těsně vedle. Dneska mi nic nejde. Dneska ne, ale zase zítra to půjde. Zítra budete mít skvělý den. Zítra bych vsadil nějakou loterii a vyhrajete bambiliony. Zkusím to. To by byla velká paráda. Tak pojďme se do toho pustit, do toho celkového hodnocení dnešní české tajenky. Doufám, že jste se dobře bavili, že jste sledovali skvělý výkon těchto dvou skvělých soutěžících. Já děkuji, bylo to napínavé do posledního okamžiku. No a jak to dopadlo? 9550 bodů získal Zdeněk a také krásné druhé místo. Zdeňku, gratuluju. Děkuji. Super výkon, doufám, že nebudete litovat a...
abych měl jako argument, abych si vás udobřil, tak tady mám čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Takže pravidelně každý týden, 3 měsíce vám bude chodit do schránky tento časopis. Tak hezké čtení. Děkuji. A pěkné vzpomínky na českou tajenku a doufám, že za půl roku se zase přihlásíte. Děkuji. Budeme určitě moc rádi, mějte se hezky, nashledanou. A ještě prosím vás, zkuste tam pozdravit třeba vaši přítelkyni, která vás přihlásila do té kamery číslo 3, jak teď svítí. Tak, ahoj, děkuji, že jsi mě přihlásila. Jak se jmenuji? Nikolka. Nikolko. A akorát jsem se strapnil, nic mi nešlo. Bohužel. To je ta nováčkovská daň, teď jste bojoval proti šampionce, teď Jana už něco vyhrála přece. Je to tak, nebylo to lehký. Nebylo to lehký, ale vy jste si to vyzkoušeli, jaké to bylo u nás v české tance? Bylo to super, bavilo mě to, zahrál jsem si. No, vidíte, a pečte se strapně, to bylo výborný. Bojoval jste statečně, dle mého názoru. My chlapi musíme držet přece pohromadě, ne? Děkuji. No, teď budeme spolu tleskat. Vítězkou dnešního kola české tanky se stává Jana. Jana získala 17 950 bodů. Gratuluji k vítězství a také gratuluji k postupu, hádejte kam. Do směnárny. Do směnárny. A tam půjde zase dnes, ve vašem případě, o slušnou částku peněz. No a jak to dopadne? Na to se pojďme společně podívat za chvilku. Právě teď začíná směnárna a já doufám, že pro Janu ta dnešní směnárna bude bankovkami dlážděná, že vyděláte spoustu peněz. A propos, ten start, ten první vstup máte naprosto úžasný. 17 950 bodů a vy můžete získat stejnou částku v korunách českých. 10 soutěžních otázek, 90 vteřin. No a každá správná odpověď pro vás znamená, hádejte kolik? 1795. Ano, je to tak. Naprosto přesně. Už jste někdy takhle efektivně vydělávala peníze? Myslím, že ne. No vidíte, a navíc jako studentce se každá koruna hodí. A propo, na co vyděláváte koruny? Na bydlení. Na bydlení. Na studentský život. No ten je přece krásný, ten studentský život. Dobrá, ať je ten váš studentský život co nejbohatší, ostatně o tom nepochybuji a pojďme do toho. Začíná směnárna pro Janu, 10 soutěžních otázek. Poslední, rakouská císařovna. Dál. Zita. Nevadí. Oranžáda. Když nevíme, dáme dál. Dál. Pomo. Pražské závodiště. Chuchla. Jo! A už jsme to protrhli, už to půjde jenom dobře. Chlupatý koník. Chlupatý koník. Dál. Hucul. Nevadí, pojďme dál. Pohovka. Kanape. Ano. Určuje světové strany. Kompas. Ano, výborně. Zlodějské nášiní. Páčidlo. Výborně. Umělecká plavkyně. Akvabela. Je to akvabela. Název oblíbené televize. Barandov. Jo, jsme doma. Mele se z rohlíků. Struhanka. Ano. 10. soutěžní otázka, 19 vteřin dokonce. Máme spoustu času, můžeme si tady ještě vyprávět básně nebo šeptat hlouposti, ale to my dělat nebudeme. Já vám řeknu jednu příjemnou zprávu. Vydělala jste během 90 vteřin 12 565 korun. To je slušná výhra, souhlasíte se mnou? Dobrá, no a teď vás budu zase vábit, Alanařit. Tohle je moje vábnička. Tak uvidím, jak to vlastně dopadne. Když dáte celou dnešní výhru do této obálky a přidáme to k té finanční částce, kterou jste si vyhrála v minulém dílu, tak máte tady 21 525 korun. Když si vezmete tuto obálku, příště se uvidíme jen skrze va televizní obrazovku. Ovšem, když se rozhodnete, že budete pokračovat dál, tak vám dám polovinu z dnešní částky a tady u mě budete mít schováno 15 243 koruny. Pro co se rozhodnete? K těm 15 tisícovkám ještě můžete příště něco vydělat a vy ten potenciál máte. Tady je sice 21 525. Tak proč? Já přijdu ještě jednou. A já mám radost. A já se na vás budu moc těšit. Gratuluji k vítězství. Díky. A ke skvělému výkonu. No a vám gratuluji, že jste se dívali až do tohoto okamžiku české tajenky. Doufám, že to stálo za to. Mějte se příjemně a dívejte se i příště. Naschledanou. Super. Takže prosím vás, tahle obálka jen zůstává tady a vy se hlavně podívejte na tamtoho medvěda.